No, ale první brumly, to jsem měl možná nějaký 10-11 let. A si pamatuju, že jsem tak jako různě bloudal obchodama, furt jsem něco jako hledal, scháněl, nevím. A vešel jsem do nějakého krámu, kde měli jako ty hudební věci, nástroje. A viděl jsem něco, co jsem jako neznal předtím. A tam je jako, že brumle a co. A paní na to nějak jako ťukala. A si říkám, jo, to je zajímavý. To stálo taky pár korun. No, tak to jsem si koupil první brumly a nikoho předtím jsem na to neviděl hrát vůbec, jenom tu paní jednou. Ale nějak mě jako bavil ten zvuk, tak si říkám, jo, to je zajímavý, to jako na to asi jenom tak nikdo neumí. To možná bylo taky nějak jako taková ta toho se odlišit no, a hlavně jako vyloudit nějaké zvuky, které jako nikdo neumí. No, tak, a hlavně si nevymlátit zuby teda na začátku, to bylo taky důležité. No a pak už vlastně ta brumle mě nějak jako provázela celý život. Si pamatuju, že i když jsem dělal jako zkoušky na herectví, tak tam jsem taky vlastně jako zpíval, hrál na brumly, ale to jenom takové jako ťukání, takové, že mě to jako bavilo, co to dělá. No a pak jako různě se mnou brumle jako stěhovala, jak jsem jezdil i s divadlem, jako pak po Evropě různě. No a teď jsem nějak zakotvil do Prahy, já jsem si uvědomil, že ji mám a tak jsem se nějak jako vrátil zase k těm brumlím. Nebo tehdy jsem měl jednu. A vlastně jsem jako zkusil investovat do toho, že vlastně co dělají ty dražší. No, tak jsem ještě jsem nešel do nějakých jako drahých, ale tak do něčeho takového lepšího a najednou to bylo úplně, že wow, že tyjo, to jako umí spoustu jiných věcí, než jenom to, co jsem jako byl zvyklý. A tak to bylo taky jako moc fajn, ale říkal jsem si dobře, no tak fajn, ale co ještě, co to ještě umí, nebo co já s tím umím. No a tak jsem si řekl, že jo, že teda si udělám takovou radost na Vánoce, tak jsem si koupil tu brumli od pana Šešulky a to najednou úplně jiný vesmír, že to bylo jako moc hustý, to jsem sám jako nechápal ty vibrace, které to jako najednou se mnou začalo dělat a to bylo jako super. No. A pak jsem si vlastně uvědomil, že jo, že tak jako celý život mám nějak jako poblíž sebe. A že možná bych jako se tomu chtěl trošku věnovat víc, no. Ono to bylo právě, jak už jsem si řekl, že jo, že tak jako něco chci. A pořád, jak mám práci, dvě děti, tak to bylo takové náročné, nebo je pořád, si nějak jako najít čas, ale pořád to bylo takové, že jako na chvilku jsem to vzal do rukou, něco jsem si něco, ale že pokud se někam jako chci posunout nebo něco, tak už na to asi někoho potřebuju. A tak spíš jako asi náhodou, i když ty náhody já moc na ně nevěřím, tak jsem narazil na nějaký workshop Petrův a to byl právě pro začátečníky. A já jsem vlastně ani nevěděl, jak na tom jsem, jestli jsem jako začátečník, nebo tak nějak, jako zuby jsem si nevybil, tak asi úplně ne, ale nějak se to nepotkalo, jak není z Prahy, já jsem z Prahy a právě ještě ta práce a jedno s druhým. Nějak to jako nešlo potkat, ale pak jsem uviděl vlastně ty online, co dělá. Tak si říkám, hele, no, tak to by mohlo být vlastně jako zajímavý, když měl jsem z toho jako obavy, ale jak jsme do toho vhupli, tak jako Petr je strašně super v tomhle, že jako fakt tomu umí poradit, nastavit, fakt jako je strašně doma v tom onlineu. No a myslím, že to bylo super. Že jako je vidět, že Petr s tím má ohromné zkušenosti a jako jde i o to, že to umí jako předat, že to není jenom, že jako on to umí, ale umí to i jako naučit, co si myslím, že je důležitý. No a tak jsme jako procházeli různé vlastně ty techniky jako základní. Já jsem měl úplně jiné vlastně jako držení, takové své. A pak to byly různé jako takové spíš technické věci, že různá práce s dechem, s rytmem, jo, různé tremola, vybrnkávání. Jo, jako Petr tím umí jako moc hezky vlastně jako provést, že se mi moc líbilo, že to nebylo jenom o tom, jako já umím to a to a to a to, jako by si směl jako naučit, ale že ho hodně zajímalo, jako kam já chci, nebo co mě na tom zajímá, tak to bylo moc fajn, že mě jako netlačil. No,
Spíš jako já jsem takový jako výkonový, tak já jsem furt jako musím a to bylo takové hezké, že Petr jako, že nemusí, že jako na pohodu, že není kam spěchat, že spíš si jako to hraní užít. No. Myslím, že jako najednou mám pocit, že ten nástroj nebo tu hru na Brumli vnímám jako jinak, než jsem to měl předtím, že předtím to bylo hodně o tom, co všechno jako ten nástroj dokáže. A teď už je to spíš takové, že co to dělá se mnou. Že už to není takové vybrnkat všechno možné, hlavně rychle, nebo aby to bylo takové jako bohaté a všechno možné, ale jako se tak, jsem se tak jako sklidnil v té hře a hodně tak jako pozoruju, co jako zrovna v tu chvíli jako rezonuje se mnou. Jsem si třeba uvědomil takový jako hezký moment, kdy jsem si najednou se tak jako zastavil a si říkám, že a jestli by to nešlo kombinovat s tepem, že jsem se tak jako zaměřil, že jak mi vlastně tepe srdce a to byl vlastně jako výchozí rytmus do nějakého jako frázování, tak to bylo moc, moc fajn, že jakoby ta pozornost toho, co slyší okolí, se najednou tak obrátila ke mně. No, to bylo moc fajn. Nebo co to dělá, což jako nemá s tou prací a s dětma tolik možností, ale co to dělá po nějakém čase, že je jako rozdíl hrát minutu a je rozdíl hrát prostě půl hodiny. A jako netlačit do toho, nebo tak. Co jsem měl taky tendence, že mě pak jako prsty různě bolely. A no. Teď tak pozoruju, že hraju, ale je mi vlastně tak jako jinak, tak jako líp, nebo nevím, jestli to úplně patří sem, ale takové až možná změněné stavy vědomí třeba. Tak to je takový vesmír nový pro mě. Jak jsem jako říkal, tak mě vlastně jako zajímá, jako vnímám tam dvě roviny. Jedna rovina je, že jako hrát pro okolí, pro lidi, co to jako poslouchají, a pak vlastně to hraní pro sebe, to jakoby tu intimitu. A jako obě ty jako cesty mě jako zajímají. Co se týče jakoby té hry jako pro to okolí, tak jako vymýšlet nějaké kompozice, zkoušet něco, co mám v hlavě, opravdu jako dát do toho nástroje, ale vlastně i ta druhá, že jako propátrávat ty různé prostory a možnosti jako ve mně. A v tomto jsme si jako taky s Petrem sedli, že má tento kanál takový otevřený na to, co to všechno jako může jako dělat s tím vnitřkem člověka. Ale pak i ty technické věci, jo, že Petr mě nějak jako dokopal k tomu, co jsem úplně jako nechtěl, nebo není mi to blízké jako se nahrávat, nebo se poslouchat, vlastně se učit jako sám od sebe, že to není jenom, jako, že Petr mě učí, ale vlastně i ten čas mě učí, nebo ty nahrávky pak jako zpětně poslouchat. No, to bylo taky pro mě nové, nebo práce s metronomem, tak to byla velká výzva pro mě, nebo je pořád. No, tak a uvidíme, možná časem bych jako hráli pro někoho. To taky vlastně nastalo, že jsem jako na jedné akci fakt jako se postavil před ten mikrofon a něco jsem zahrál, tak to bylo taky takové nové pro mě. Tak já nemám jiné zkušenosti s nějakým jako jiným učitelem. Ale proč Petr? Hlavně kvůli jako tomu jeho přístupu si myslím, že není to jenom takový ten technický pan učitel, který jako umí a ví, že umí a teď to dělejte, jak já vám říkám, ale že hodně zajímá jako to, proč vlastně jako na to hrát, nebo co ten člověk od toho očekává, co potřebuje, že má ohromný jako rejstřík, jo, od právě jako nějakých jako meditativních jako záležitostí až po, nevím, jak se to jmenuje, to techno, trance, prostě tyhle ty jako fakt rytmické jako věci na různé akce, že dokáže
pojmout strašně jako širokou škálu. No a pak si myslím, ale to řekl, je to i fajn člověk, jako, že to si myslím, že je taky takové jako vzácné, že je fajn, že to není takový mistr, ale že to je hlavně jako fajn člověk. No. A vlastně jsme se nikdy neviděli jenom v tom online, tak doufám, že se vám někdy potká, povede se nějakou jako potkat. Tak.